vlastního pohledu? To asi jedno, já to právě chci zkusit takhle. Ty vole, ale jeď do prdela. Díky. Šli lidi, vole, tady dolů. Nebo možná šli dolů, anebo šli, vole, do lesa, vole, jedno z toho. Jo, tamhle jdou. Ty pičo. Možná jde bokem, možná jde bokem. Jde, jo. Jde. Tady je asi nejlepší z druhé strany. A takový SCčko tady je. Čo? Ta ručka tady chybí, vole. A hnedka přetoč. To bylo hodně rychlý. Počkej, to tady někde necháme. Tady snad projedou. Hele, bacha, točí ti to, vole. Co mi teče? Jo, ty vole. Do prdele. Tam jeden pak dál a pak zase zpátky a tady jenom jezdí se tam dozadu až. A pak se vracíš sem. Pak se vracíš jakoby sem. A většinou tady, vole, vyjedem nahoře, jak jsme potkali ty lidi. Tam se otočíme a jezdíme to zase dozadu, jakoby až to. Já jdu za tebou. Strašně dojíždíme, no, ty vole. Takhle pokračuj, vole, do píči, on jenom čeká na zatáčky, vole. Si tě to trošku krví, viď, ten sníh. Doufám, že jsme nic neutrhli. Jsem tam dobře vzal, ty vole, ten patník, vole. Co dělá? To ještě pokračuje, vole. Jaj, ty pičo. No tak ty jsi dobře osolenej. Ty vole. Pičo, jaký bych jim dal mrazíkovi z prdele, ty vole. No, abych hlavně, vole, klidně zastavil někde a podíval se, vole. Pičo, tam jsem to dobře přeskočil, no. Ty pičo, to jo, no. Tak ty si jak děláš všechno sám na autech, ne? Jo. No, dobrý. Stojí to? Stojí to, viď? Stojí auto, viď? Jo. No asi nic nebude. Jenom nárazníček. Ale jinak dobrý všechno. Jedem dál. Ale jak jsem viděl jenom ty píčo, vole, ten patník, vole, říkám, a je to tady, vole. Ale mám to nahraný, vole. Takže, vole, to bylo hodně zajímavý. Jsem byl viděl, jak ten předek, jak to jenom skočilo. A ty dáš kontakt, já ti pošlu videa. Ok. Ale kde je? Tam, vole, nebo ty bereš ty patníky, teda, vole. Rozliváš na mě Big Shock, vole. Asi, prostě všechno, dneska zažiješ všechno. Hlavně neboudu, vole. No to nechci taky, vole. Hlavně kde je do prdele, když to pokračuje, to není, vole, jenom tady ten kousek.
pak jede dál až prostě až úplně vole do prdele. Tady to se nás jezdí vole dobře jako z druhé strany líp no. Jo? Jakoby, většinou, mně se to osobně fakt jezdí jako na druhou stranu o dost líp. Protože vole, tady to je většinou furt z kopce vole, že jo. A furt je to jakoby roztahává. Nic ty vole. Počkej, já mu zavolám takhle. Poslední Mojža. No hele, pojď ještě dál. Jo, dobrý, OK. To je fakt za dva no. On jel zpátky už. To je vůl. Ale že jede už, jakože zase zpátky na proudu. Tady už je to suchý pak no. Je to vyfoukaný vole tady odsud. No většinou tady vole jedu a se otočím vole na zastávce a jedu zase zpátky, že jo. Jo, tady to je dobrý, no jasně. Je dobrý. V klídku pěkně. Ty pičo. To kous. To nepůjde vole bez ty hydry prostě. Tady nekopnu. No. A hned vole. Najdeš na to suchý a hotovo. Šup. Se bojím ho vole, aby se teďka ani nepotkali vole. Víš, jako aby se nepotkali jdou za tajce vole. Zvuk sníž a pootevřu okno. No, no, vlastně ho uslyšíme no. No podívej tady vole, že už všude dolů ty vole. No. My máme otevřený okno a snížený rádio, tak tě slyšíme. Tak tomu dávej a... No jedem zpátky, no. Vyjíždíš nahoru, jo? No tak pojď a až mineš hájenku, tak už jeď pomalejš, no. Jo, tak to ještě jedeš dál, no. Jo, počkej, no, tak tady už budeme muset pomalu, jo, tady je ta hájenka. No, tak pojď nahoru a tady se minem za chvilku. Že jedem k tomu, jak jsi tam otočil. Jo. Že jste snížil. Tady jsme. Ty pičo vole, bude to samo vole, zajelo do bordelu. Dnes byl takovou dobu. Já byl až vzadu. Jo, já tam stál, čekal jsem až přijedete, víš, abych vás natočil tam zpátky. Joha. Projel zpátky a ty furt No protože on se otočil tady, já mu říkám pokračuj dál, to je až Já nakonec. jsem nevěděl, no, já právě čekal na vás na oba a když on jel zase dál, tak říkám ty vole, on tam někde tuto ve visí, jak jsem vyrazil taky, že jo. On jel dál zase teďka? Jo. Aha. A vzali jsme patník. Pičo, tamhle, ty krávo, normálně jsem vole jel a říkám,
Píčo to dá a teďka jenom vidím, jak mě to táhne, vole, do toho pangejtu, říkám, už to musím podržet. A hochu, jenom tím pravým kolem a přesto, ty píčo, úplně říkám, tak co jsem urval, já jsem čekal, že jak dopadnu, že už dopadnu bez kola, vole. Koček, vole. Ale dobrý, vole, všechno drží. No já čekám na něj, vole, že jo. No nevím, tak já se postavím asi zase zpátky tam. A to, protože tam je to jako pěkný, že jedete nahoru, tam se otočíte a si jdete. Já vím, no, tam je to jako nejlepší, no. No, že tam aspoň to, když je teďka světlo a to, tak když se vám bude dařit, vole, tak aspoň budete mít nějaký video, že? Já musím zavřít, mě to moc netopí, vole. Nic, počkáme, vole. Počkáme tam, no. Jsi tam na začátku. Kouknu na to video, vole, tam na to. No, tady to bylo, vole. Jo, to je ono, no. Že jsem to tady přehl. Ta je dobrá, ale no. Ale právě jo, no. Ale mě je dobrá, že je do kopce, vole, no, trošku. Já prostě, když vidím, vole, tady to všechno, vole, kam to prostě můžeš, vole, zaparkovat, ty pičo, jak je to úplně v prdeli. Ty pičo. Co bylo to vidět? Ty pičo, dobře to poskočilo, no. Hezky, hezky. Dobrý, dobrý. To máš 4? Ne, za 2. Select, ty vole. To bychom hodně zrychlovali, ty vole, za 4. Pičo, vole. Ono pak, vole, když to budu jezdit za 3, vole, ono to je pak takový jako marný, no. Jako ten rozhoz. To bude. Tak, teďka vybrat něco, kde to hezky otočíme. Tady to vypadá docela. Pojďte. Yes. On je za tebou. No ten s tím subárkem. No, on se tam pojede za tebou a my počkáme, víš kde? Tam, kde čekal na nás on. No, tam, kde na nás čekal, no, tam jak jsi říkal, tak tam počkáme, jo? My tam zastavíme No, a pak tam tuď pojedeme spolu. Ne, nepotkáme se, můžeš jet. A nic nejede, můžeš jet v klidu. No dobrý, že právě tady jako moc aut nejezdí, no. Když se tohle, vole, tady dá. Mamma mia. Zapálili jsme rachejtli. Ozvala se rána. S natrženým zadkem nedožiju rána. Doktoři se radili, k smrti jenom krok. Pak mi zadek zašili, šťastný nový rok. Ty pičo. To je čurák, ty vole. No tak to se potkáme s ním teda. A se tam otočím, víš. Jo. Ty zatáčky, jo. Tady třeba úplně, tady taky hodně v klidu, ale tam vidíš ten patník zase z té druhé strany. Jo, jo, jo. Ty pičo, tam jsem ho taky už málem, třeba 3x, 4x vzal.
já jsem mu říkal, můj do čeho ty sedneš, to má hned 100 kW navíc, ty vole, to tam možný, vole. A za 3 prostě, no. Pokaž se chytne turbo už, no. Aha. Ty pičo, vole. Pohrává s tím plynem o dost víc, no, skrz tu naftu. Já jsem spíš zvyklý. Přišlapuješ, no. Tak no, já jsem zvyklý na to, vole, že ten jako výkon je tam hned, no. To je, vole. Se točíme. Byla s těmahle gumama, ale to bylo taky úplně něco jiného, ty vole. Než tam ty fakt ty starý mrtky. To je kokot. Ty vole. Teď jde dolů, jo, táčí se asi taky tam. Nejlepší bylo jet úplně tam dozadu, jak jsme jeli k té zastávce, otočit se a potom tuď to celý jet sem, jakoby za sebou. Bo jako můžeme tam teďka za sebou, počkáme tady na něj, No, a pak to, pojede první, to natočím. Co? Jo. Ty vole, bez té ručky je to, vole, fakt polovina zábavy, no. Ale i tak se to dá. Umrdal jsem nárazník. Jak jsem ho tam přes ten patník to vzal. Ale už je zpátky.
nevystřelí. To nevystřelí. To sér to nevystřelí. Hele. Ser na to, ať se nikdo nepřijde. Ale je tam svíčka, čo? Musíme namontovat toho čuráku. Tam je čudlík nějaký, nevěděli jsme, co to je, víš? On tam někdo... svíčka nebo ne? Je, vidíš tady? Ale není napojen na čuráku. Tak ji napoj. Kurva. Teď jak tomu dávám bídu, jak to konečně topí, vole, víš jak jo, vole. No? Není tam kabel. Není tam kabel. A on tam musí být někde, ale. Vy šádi do Facebooku. To nepálí. Kurva, to je zima. A hlavně je fakt úplně znát, vole, jak mám pořádný gumy, víš, jakože aspoň trošku, vole. Jsem to nastartoval na to. Klepe řebenice jako kunda, dobe jsem otevřel tohle, to vidím, jak takhle kvrdlá, vole. Říkám, tak doufám, že mi neulíte, vole, někde, vole. Ale musíš jezdit, vole, furt za 2, no. Za 3 už pak, vole, když tomu to, tak to turbo je pak foukne, tak si strašně vystřelím dopředu, vole, že jo. Mám to nahraný, vole. Ten v té zatáčce, pojď tam je na piču, no, vole, to musíš. A já, vole, říkám, jsem pěkně za ním, jedu, pokračuju, vole. A jo, vidím tam, říkám, to dáme, vole. Co to chci taky podívat, vole. A hlavně já tě strašně dojíždím pak, vole. To je to, jak já nemám zavářku, víš co. To je strašný temnej puk, hej. Kořve to je kunda, no. Ti lidi úplně hej neříkali něco. Ne. Vůbec ne to. Vůbec žádný komentáře, žádný kroucení hlavou, nic. To je jako, jak kdyby to chápali. A tady to bude, vole, no. Tady. Hop. Tam najel, vole. Já jsem tam viděl ty koleje, jsem si říkal, kdo to z vás byl. Já, no. 2 metry mimo silnici, vole. Mě to zatáhlo strašně dovnitř a říkám, no vole, co teď, vole, no, říkám, tak jedu dál, vole, snad to přeskočíme. A Jochu, jak jsme skočili, tak jsem, vole, čekal jenom, jak dopadnem, že už kolo jenom si lehne, vole. Říkám, dobrý, vole. Nic nechčije, nic jsem za sebou neviděl, vole, no, tak jedem, ne? Za chvilku dojde baterka, vole, v tom. Hele, další. O kurva, driftéři. Honzo, tak pojď k nám do auta, ne? Tak jedem! Ať to projedeme jednou celý. Ne. Teď. Ne, ať jede von. Ať to točím, že jo, tak čemu mi pak mám kameru?
to tebe fuskáče, ty vole. No. Ale tam ještě vzadu drží, tak je to dobrý. Právě to vole, že já to prostě neprodloužím ten drift, vole, jakoby abych se vytáhl zase ven, no. A na to je ta hydra, že jo. Sudová. Ne, už jsem tam málem byl, vole, zas. Seru na něj, vole. Hodně close. Nějaký hovna mi to nestíná. Jsme zadali spotřebu, ty vole. Co je? Už nebylo cukrový, ne? Já jsem řekl, že si vezme něco jiného, že jí koupím něco jiného, tak na co osypky doma? Aha, tak to jsem nevěděl, to mi neřekla Kristýnka. Jo, dobře. Hele, koukej, Kiki. Hele. Dádí, hele. Koukej, co dělá strejda Mojža, hele. Počkej, já ještě klukovi ukážu, jak Mojža driftuje. Koukej, jo, Dádí, hele. On se otáčí tady takhle. Co? Máme první. Dej mi to, ty. Jsme jeli driftovat, víš? Koukej, strejda taky driftuje tady, hele. Koukej. To je, viď? Táta tě vezme taky potom, lásko moje. Já ještě udělám papíry. No. Tak já jsem nevěděl, jako, že má doma perníčky, že jo? Já jsem mi říkal, ať si vybere něco jiného, a tak jsme si vzali polívku a ona nám udělala večeři. No. Jo, já ti koupím, prosím.
Jo, lásko moje. Čau, lásko. Pínča je ta. Já mám dvojčata, víš? Aha. Kluka a holku. A oni oba dva. Tak to se furt vole hádají o to, co kdo má, ne? A kdo nemá, vole, druhej, vole. Ona je šéfová. Jo, jo. Já mám kluka a holku. A ona mu všechno bere, hej. Všechno Jasně, bere. jo. A přitom ona je mladší, víš co? Jasně, jo. O 2 minuty. Udělala si pořádek na začátku hnedka, jo. No, ty vole, to jo. Ona je holka celá já, ale má její temperament. Aha, aha. A kluk, hele, od malička. Auta. Já taky znám, teďka mi skládal hlavu. Ty pičo. Teď to vystřelilo, viděl jsi to? Jo, jako z vejfuku. Jo? To jsem se všiml. Teď tam byl plamínek. A už to má utržený úplně, vole. Jo. Už utrh je ten zadní, vole. Ty pičo. No, dej mu, no, dej. My ti pak seberem ten vejfuk nikde. Tak nějak, no. Pojď, ale pojď. Hezky. Pičo, vole, kurva. Dost dobrý. Tady ta zatáčka mě prostě baví, Jo, vole, jo, mě to taky bavilo, no. Já jsem s malým full driftoval, víš, když mu byli třeba 2, nebo 4, víš co. Tak furt mi dával klíčky od auta, ty vole. Furt jedem, táto, jedem. Teď děti vzadu, viď, ve vajíčkách, ne? Aha. A kluk začal tleskat, ne? No, a už jsem věděl, co to je, víš co. Omezi. No, teď se přidala holka, víš co? No a říkám, hele, já jdu za driftu trošku. Ne, vole, kde se rozsekáš, říkám, rozsekala se mnou nikdy, Pojď. Ale ta nafta, no, jakoby já prostě fakt, ten krouťák je tam znát. A nemůžete geometrie být úplně v píči, protože... Dělej, já to chci, aby to vyšlo! Ne, už musím brzdit, vole. Ručka. No, to je právě to, vole, víš co, já se takhle neotočím nikdy v životě. Píčo, no, tak teď, vole, ty to tam dobře líznul s tím vejfukem. A pojď mi. Auto. Rohlík, to si děláš píču, ne? Tady, ty vole. Hop. No, za chvilku to tady, vole, podle mě docela rozjezdíme. Hele, jak mu to tam toho, vole. No, to už táhne po zemi, no. Kdo by to přidělal nějaký práce? Škoda, ne, kolem úplně pomalejší.
Počkej. Ne. Já jsem tam. Do prdele. Co teď? No teď se bojím, vole, právě jakoby vůbec Pustit to brzdu. spustit, no. Tak, pojď mi. Potřebuje možná help tady. Trošku jsem to... Tak pojď. Dobrý. Já jsem mu volal. Já mu zavolal už. Víš, já si taky myslím. A prach. Teď já, vole, to, já říkám, mám ještě, říkám, ty vole, snad to dám ještě, no, a už jsme šli přehoz, vole. Možná, kdybych nešel na brzdu a ještě to jednou zlomil, vole, že by to možná dalo, no. Je hlavně na piču, já jedu za tebou. Jo, ale já, vole, jsem strašně, jakoby já tě strašně doháním, víš? Jo. Jo, doufám, že jo. Co je? Teď on jezdí bokem furt s tím jak magor. Kurva driftéři! Zajebálí! No já se bojím pustit brzdu, vole. No to jo, no tak když jsi na tom A jako asi se nic nestane, no. zasekne, víš co nejhorší? Že ono to půjde takhle, nebo? To pak jsme dělali, kuci. Udělali píčoviny. Ne na piču, že to půjde. Máš oko? Nevím, jestli mám oko, doufám, že jo. To dáme za rameno. Ale a co ho vytáhnout? Ty nemáš oko? Asi ne. Za předek ho vytáhnout za oko tady. Jako tudy. To ne. Ono nejhorší je to půjde teď tak. No právě, vole. Musí táhat, no. Omé bych to dal za rameno, vole, nebo za něco, vole. Jo, za napravou tu jenom je tady za tu tu. No jo. Který mu říkal, ne. Který jsme slyšeli ráno, by se ani nedivil. Do píči. Asi za tohle, viď? Za druhý? Klidně, když máš velký to, tak za kolo. Tak to normálně za kolo. Ty stejně ti to nepomůže, když budeš. Na rameno to chyť normálně. No já se bojím za tohle malý, jo. Ale provlíkni to jakoby, podej mi ten konec celý sem. Já se bojím, že to vohnem. Jo, no já už jsem to stejně jedu od tak, kde se mnou. Je to ono, jedeš, vole, a už utrhnul si ten zadní úplně, vole, že už ti normálně úplně celý lítá, vole. Vyřáděnej? Ale tam u nás lepší, ale pojedeš příště k nám. Tady stejně mám strach. No. Já taky, vole, ze všech mám strach na stranu. Ale tady z té strany je dobrá. Ale z druhé strany je, vole, taková docela, jak tě pak rozhodí ještě ten kopeček dolů, vole, no. Mně právě doleva. Mně doleva se, vole, to. Já si to ještě vyfotím, než toto. Dobrý? A popojeď, ať to napneš? Dobrý? O kurva. Do piče. Tak jedem?
Proto tady je. Co ten prach, ty vole? Ten tady sundej rovná, dej se radši do kuchy. Jen cvaknu zpátky, no. Ty pičo, ale čumkoliv tam je. Kde nabral, vole. Tak. Tady. Technologie. Asi. Stalo se něco? Nikdo nic a nikomu nic. Ty vole, jako, no právě vole, proto jsem už věděl, co se děje, a říkám, já brzdím, vole, a to seru, vole. Čum, že jo, tady se to úplně srovnalo už, vole, už jsem to mydlil. Já už jsem brzdil nohama. Dobrý. Kurva. Jsem tě natáčel slovo. Jsem dostal, vole, k Vánocům tady tu soupravu, říkám mamce, vole, říkám píčo, víc fejkový to být nemohlo, ty vole. Říkám, kdyby to tam nebylo vůbec a kdyby tady bylo třeba to klén jenom tím malým, víš, tak by událo dost líp, vole, než takovouhle píčovinu, vole. Ale je pěkně teploučka. OK. Kurva. Dobře, jsem omrzlej. Já? No doufám. Tak zatím. Tak to dáme ještě, vole, jednou tam a zpátky? OK. Místo činu. Čo, prostě, ale dobrý to je, vole. Tady to je, vole, hodně close. Pičo, 80, vole.